Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Nemesis. Z téhle série se brzo a rychle stala série relativně, nevím, jestli úplně nudná, každopádně série, která nebude mít v nejbližší době plno válek, nebo aspoň nějakou válku. Budeme hrát ekonomicky, budeme se rozšiřovat, budeme stavět habitaty, šoupat populace, stavět budovy a dělat diplomaci a čekat, co se stane. To je všechno. Já nejsem aktivní hráč v téhle galaxii, já jsem pasivním hráčem, jsme uzamknutí, nemáme se kam rozšiřovat. V podstatě jediným naším prostorem, nebo jediným místem, kam se můžeme rozšiřovat, je Palirianský Hive, který je zatím superior. Téměř ve všech ohledech, až na ekonomiku, tam jsme se jim vyrovnali již. Nemají téměř žádné, aktuálně žádné spojence. Rivalové jsou Xildařani, Igliraněni. Oboji, obě tyto frakce, obě tyto říše jsou našimi spojenci. Mimochodem, že když se podíváme na, no sem ne, na kontakty, se řadíme, naopak, dáme my, tak my máme obranný pakt s Xildařanama a s Gliraňanama, taky se Sildusem. Takže ideální stav, nás nikdo nenapadne, pač když se podíváme na kontakty a Gliraňani jsou superior, technologicky over. Počkej, teď si tak říkám, hej, když tady máte seřazenou flotilu, ekonomii, technologii, a když si klikneme třeba na ně, tak tady máte flotilu, technologii, ekonomii, nebo ekonomiku. Nebo ekonomii? Teď nevím, ekonomie, ekonomika? Ekonomie je ta věc, nebo to, ekonomika je věda, že jo, myslím, že. A ne, to je jedno, nebudu se toto. Potato, potato. A tady, když na ně mrkneme, tak máme flotila, ekonomie, nebo ekonomika a technologie. Ha, to je naopak. Nehratelný. 1 z 10. Nejhorší hra roku. takový detail. Dobrá, tady se objevil nová soustava s dvouma planetama. Nějaká anomálie asi, něco zkoumají. Takže tohle je vlastně jako jediný náš způsob, jak se rozšířit. Problém je, proč to zoranžovělo? Jsem to odpauzoval. Problém je, že já na ně jako zautočit můžu, teoreticky, jo? Jenže já budu sám, oni jsou taky sami. Ke mně se nikdo nepřidá, to je ten problém. Já bych potřeboval, aby oni zautočili na mě, což oni jako neudělají. Tady máme špionážní událost, my se snažíme získat nějaké asety Unharů, kteří jako taky, jsme teda rivalové, nemáme se moc rádi, válčí zrovna s Palirianama. OK, myslím, že nějak, ne přímo, nevím, jestli přímo, myslím, že ne. Ne, to je jedno. Každopádně Sildus s nima taky je v rivalitě. Gliraněni mají s nima obchodní nějaký, nebo mají s nima dohody, tak po válce je donutili asi, protože oni jsou flotilou, jsou absolutně zaostalí. Mají 264 populace, kolik máme my? Máme málo strašně. Kde já vidím, kolik máme populace? To bylo vždycky tady do prčic. Hej, to bylo tady. No, to bylo vždycky tam? 135, ty kráso jenom. OK. Projdeme planety. Tady začíná být housing lehce nedostatkovej. Tak přemýšlím, jestli odemknout tohle. A nebo prostě postavit rezidenci. Ambasádu můžeme postavit. Počkej. Další envoj mi to přidá. Tím pádem my potřebujeme krystaly, který máme, tak jo, postavíme ambasádu. Je to tam, první to tam. Komplex. Jo, to je zase proti Palirianům, tam taky získáváme nějaký asety. Jasně, good.
Pokračujte. Tady jsou furt volný pracovní místa. Tady bychom mohli něco udělat. Tady už nejsou volná pracovní místa. Máme poslední distrikt. Pak jeden ještě zamknutý, ten nemůžeme zatím odemknout. To jsou řasy nějaký ve vodě. Tak teoreticky bychom tu mohli něco postavit. Co bychom tu postavili? Energy tu žádný nemáme, mining tu máme, laborky tu máme, ok, syntetický na krystaly, mouty tu nemáme, tak tu postavíme tohle to na ty mouty, ať nám to tvoří další, budeme pak potřebovat upgradeovat budovy. Tady máme stále jednu pracovní pozici, ale teoreticky už bychom tam mohli něco postavit. Co kdybychom tam udělali? Můžeme něco odemknout? Zatím ne. Co kdybychom tam udělali, jak jsme na tom s jídlem? Jídlo je docela špatný teďka aktuálně, nebo špatný, zase trošku do háje. Pojďme do budoucna, nebo pojďme, a pojďme ještě dát minerály, tak když tak můžeme postavit tu, na jídlo. Spymaster reports, English contact with the operatives. Jsme přišli o operativce, tam to bylo musím říct těžký, ta operace. Nevím, nebo easy? Palirianu to bylo easy, u Nharu to bylo těžký? U jednoho to bylo těžký, u jednoho to bylo easy. Nevím. Myslím, že tady to bylo easy, protože jsme měli toho ten asset a ten máme přiřazený, takže... Acquire asset, destroy synapse drone, espionage asset. Co, počkej, cože to? Nám to přidalo nový asset, nebo... Ne, nám to odebralo nový asset? Bo tohle co já tu špionáž, to mě jako... Nikde jsme měli dva, ok, tak mi to sebralo, takže to bylo destroy jako ten asset, který už mám, ok. Já jsem tady měl dva. Contact with our operatives has been restored, Spymaster Genoise, we're working to review the monitoring procedure. Ok, jsme přišli o jeden asset, ale pokračuje to dál. Hell plus. Dobře, tam není ten asset, no. OK, nevím. To přijde jak čtení budoucnosti z kávový sedliny, ta špionáž teda chvíle má, ale ne, dobrý. Asi jenom spíš tomu nerozumím. Spíš se do toho nějak nemůžu dostat, to je ono. Tady by to chtěl nový district. Máme už tři habitaty, nebo dva, třetí kolonizujeme. Tady by to chtěl taky nějaký district, hele. Kolik je tady ještě? 6 volných a pak dalších 6, to je super. Počkej, tady stavím, to stavím, ne tady. Tady můžeme dávat energy districty v tomhle tom habitatu. Ale potřebujeme tu i housing trochu. Ale pojďme sem dát další energy district. Oni jsou trochu jiný, ty energy districty v habitatech. To jsou plus 3, plus 3. Tam normální jsou plus 2, plus 2. Koros habitat, tady zase máme industriální distrikty, ale tady je ještě, tady jsou volné pracovní místa, právě tyhle, takže nic. A tohle se kolonizuje, výborně, tak já to zrychlím trošičku. Krapánek, nám klesá intel level na Palliriany, no protože máme jenom 55 max a máme 70. Jo. Můžeme něco v diplomacii tady provádět s Gliranianama. Federaci nechtějí, minus 23, to tak nějak se furt pohybuje kolem minus 23. To jsou Nharu. Eldařani, Protective, máme dobrý vztahy. Ježíš, my je můžeme požádat, aby byli náš protektorát, nebo abychom byli jejich protektorát, tak. Radši ne. Dáme Fascinating Automata, Mining Station Minerals Output plus 10% z těch těžerských stanic. Krásný. Kolik máme alloys? Málo, já potřebuji zvednout trošku produkci. Máme ještě kapacitu volnou, potřebuji stavit lodě, tady upgradeujeme na pevnost. Tady můžu postavit další křížník možná, uvidíme, zatím vyčkáme ještě. No,
Takže tak, tady máme ještě modul nějaký, můžeme postavit. Kde to je? To je tady, že jo? Tady bych možná, tyjo, dal listening post. Mám já listening post? Já nemám listening post, co? Ještě do prkínka. A tam je černá díra, tam by se hodila nebula, ne nebula. Já to ještě nemám, aha, okej. Okay. Vždycky jaký ty věci, které máte už pak v budoucnu, jako v pozdějších fázích, a já ještě nemám. Tak nic. Tohle se taky upgradeuje. Hele, já to zrychlím znovu ještě. We have claimed a new world. Výborně, tohle to máme. Pojďme z toho udělat, co z toho uděláme? Můžeme z toho udělat habitat. Habitat, ale co z toho jako, jaký to má Artificial Deep Space Archaeology. No to je skvělý, ale jaký to má jako... Oh, tady je Astro Mining Bay. Nice. Když toho uděláme Mining Station, tak máme Miner's Output. OK, cool, cool, cool. Raffinery Station. Construction complete. Tak, co je? Jasně, započněte operaci a získali jsme asset. Excellent. Inspiration, infiltration level. Construction complete. Počkej, v tomhle jsme získali asset? Wow, ono to nakonec vyšlo. I když to byla hell obtížnost. Tak já to nechápu, ty vole, okej. Okay. Tady byla možná hard do začátku, tady byla ta hard s tím assetem. My jsme přišli o jeden asset, ale nakonec jsme se z toho dostali z té špionáže a získali jsme jeden nový asset, protože já měl dva stejný, tyhle ty Synapse Drone, a teď máme Newscaster, což já můžu používat teďka dvě nový akce, a to je Extort Favors, to v podstatě jako vydírat o nějaký službičky, a Smear Campaign, což jako pošpinit jejich v podstatě asi jako reputaci, což to udělá co? Relations between the Paladin Hive and... Jo, můžu snížit vztahy mezi nima a další říší. A pak Spark Diplomatic Incident. Palirian Hive postrádá dostatek osobnosti, aby byl zapleten do nějakých skandálů. No je to Hive, no, takže to asi dává jako smysl. A tady jsme taky získali Nahar. V Naharu jsme taky získali toho asset. Ten asset. Wow. Cortex Node. Cool. Tady můžeme dělat tyhle ty věci, Spark, Diplomatic Incident a tak dále. On to stojí 780, což je v pohodě, tak můžeme sparknout Diplomatic, počkej, a co je to všechno dělá? Spark, Diplomatic Incident, Já nevím, jestli s nima chci, já se chci soustředit na ty Paliriany, aby mě napadly, ale nevím, jak to udělat. Tady měli vzpouru, kterou porazili hnedka. Já jim můžu posílat furt urážky, no. To je jediný, co tak asi jako zmůžu tady. Target of Casus Belli, Existential Expulsion, co to je? Wow, okej. Okay. Hiranská republika, Imposed Conclusion, to jsou tihle. To jsou další velmi silní hráči v galaxii. Hiran. Tady. Superior. Někdo psal, někdo si stěžoval na fórech, že... Jo, taky poslali urážku Belmakosa, Hiran Republic, Sildus. Jak oni na nás vyhlásili Casus Belli, nebo získali proti nám Casus Belli, tak naši spojenci zrušili dohody s těma Hiraninama. Jako v podstatě ukázka sounáležitost, nebo jak se tomu říká, soudržnosti. Je super. Deset intel, battlefleet, small cell, level, což... Hele, budeme mít nějaký uprchlíky, to se hodí, já chci populaci. Potřebuji populaci. Jsme xenofilové, takže jako... Hele, můžu tohle to ještě nějak dál reformovat? Ní. Reform. Ne, tady. Tohle to. Ty ethics. To je přes ty frakce vlastně se to dělalo. Aktuální... Tohle je frakce vládnoucí.
Alien Protection Council. All refugees welcome. Enclaves... Hele, normálně já zavedu asi politiku. Refugees... refugees welcome. Yes. Kurde, budem přelidněný. To bude sranda. OK. Jo. Tak oni zrušili dohodu, aby ji znova navázali. Tak to jsou svině, ty Suldusové, hele. Diplomatická hra tady. Co se mi zatím upřímně nejvíc líbí na celém tomhle novém DLCčku lomeno peči, je diplomacie. Já jsem to říkal na streamu. Nevím, jestli to je způsobený tím, že jsme v tom postavení, v jakém jsme tady, že jsme prostě uzamknutý a nemůžu nic dělat. Ale prostě víc si všímám různých diplomatických situací. Ještě v kombinaci trochu s tou špionáží, i když tam mě moc jako nezaujala, abych tak pravdu řekl. Jako je to něco, co mi chybělo ve Stellaris, ale to, jak je to udělané, mě to nějak... Nebaví mě to asi. A... Možná by bylo dobrý, když přidáte novou mechaniku do hry, která je jako logická a měla by tam být a je součástí jakoby nějakého toho smyslu v té hře, jo, přece jenom jako v těch z těch velkých strategií, nebo když prostě máte impéria, který proti sobě bojují v galaxii, tak přece jenom špionáž je součást prostě běžného nějakého nechci jako válčení, ale prostě jako fungování, že jo. Každý má nějaký špiony. Teďka na naší planetě mají státy prostě u jiných států svoje špiony, viz poslední kauza u nás, že jo. A jsou prostě na ambasádách, jsou různě, dělají různou činnost, informace hlídají, sledujou, zabíjejí. A prostě dělají všechno možné. A je to součást, je to automatika, je to prostě něco, co prostě se dělá, dělalo a dělat bude. Tady to 6 let nebylo v té hře, i když si myslím, že to tam mělo být jako od začátku, ale to je prostě paradox systém. A tady... To je prostě systém paradox her, že tam prostě spoustu mechanik nemáte od začátku a pak je postupně přidávají v pečích nebo v DLCčkách. Je to jak to je, s tím nic asi neuděláme. Každopádně ta mechanika mi přijde, že je tak jako stranou trochu. Jakože můžu tu hru, teď otázka jo, můžu tu hru hrát, aniž bych použil jedinou špionáž? Asi jo, ne? Nepotřebuji to používat, není to něco, co nutně jako, nebo není to něco, do čeho mě ta hra nutí. Není to něco, co jako v určitém momentě hraní teď potřebuji použít špionáž, jinak se nehnu dál, nebo je to tak strašně dobrá věc, že to musím používat, nebo měl bych to používat. Je to prostě, je to tady a jestli to chci používat, to už je na mě. Jo? A to by přijde jaký divný, že si myslím, že by mě ta hra ne jako úplně asi nutit, ale jakože by mě měla tlačit, nebo že mělo by to být součástí běžného hraní. Stejně jako je diplomacie součástí běžného hraní, že prostě bez nějakých diplomatických, pokud hrajete za nějakou specifickou frakci, že jo, jako Hive, Swarm, nebo no, co tam ještě, roboti, nebo to, tak jako diplomacii nepotřebujete, že jo, ale pokud, nebo jako můžete ji využívat, ale asi Swarm ne, tam nemůžete, ale roboti jo, a to je to. Ale jo, že to není jako takovou tu automatickou součástí té hry. Mi to přijde tak jako, tady máte špionáž. Používejte ji. A nebo ne, to záleží na vás. Tady Darhash nám dorazili. Jsou Darhash. Jsou velmi přívětiví, krásně vypadající hoši. Všichni mají plný občanství. Co kdybych z nich udělal najednou otroky? je to škoda, no, že to není jako víc zakomponovaný. Hele, Sildus zrušil defenzivní pakt, Farin zrušili komerční, Fariny taky moc nemáme hrát. Možná to všichni rušili, protože dostali taky kasu z Belly od nich, od Hiranianů. Vypadá to, že Hiranianí jsou asi trošku... dělají trošku kraviny. Cože nám to vypršelo? Education a recycling, že jo? Jo. No tak to prodloužíme. Education, to máme.
jsem slepej, tady. Education, recycling, děkuju. To prodloužíme a... To ne, to jsou bojové věci. Máme docela dost influence. Chceme s tím něco dělat? Asi ne. Věda, ok. Hyperpohon, nebyl by špatný. Protonový odpalovače, možná. Protonový odpalovače, to zní dobře. Je to tam. Co je tohle? To není u mě, dobrá. Finders Keepers, jo, to je zase ta událost. Nemůžou mít, oni mají jednu událost. To je jeden jediný event v celý špionáži, který vám zvedá code breaking. Jeden jediný event se stejným textem, který jsme řešili minule. Jako, co si budem? To DLCčko a ten patch jako není nejúžasnější. Vypadalo to, že to bude spása, že to bude úžasná záležitost. Mimochodem tenhle ten tady tu archeologii dělá už 2 roky snad. Že to bude spása, že to bude úžasná záležitost. Ale vypadá to, že to jako není nic moc a že to je ve stylu posledních DLCček Paradoxu v různých jejich hrách, titulech. Belmako se Alliance stala galaktickým custodianem. Custodian je co? Custodian je jako strážce, hlídač nebo ochránce, ne? Nebo custodian... Správce, no, doslova. Správce, hlídač. OK. Tak jsem to trefil dobře. Což je nová funkce, kterou můžete zastávat v té komunitě galaktický. Můžete být krize nebo custodian. Oni jsou v podstatě... jsou taky jako galaktický policajt, no. Prostě ochránce ostatních. Dobrá. Jsem to nedokončil před 10 minutami, jsem začal myšlenku, že na Forex si lidi stěžovali, že vzniká spousta spour v různých říčích. Že vzniká, že borec po 100 letech měl, což už my jsme po 100 letech 20 říší. Prostě začíná, já nevím, z 10 nebo co a měl 20. Jako, jo no, i když to jsou neutrálové, 1, 2, 3, 4, 5, 6, to se nepočítá, to je fall, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, no jeden navíc máme, možná dva, nevím. Tak, já tady dodělávám Discovery, tradici, což nám sníží upkeep populací ve výzkumu opět o 20%, tak to by nám mohlo trochu ekonomicky... Ježiš, to jídlo šlo dolů, ty kráso. Pomoc, a máme nový perk, a nový perk, ty kráso, tak to bude výběr. Voidborn, to by se hodilo, ty bláho. To by se hodilo, ojojoj, s tím, jak jsme malí, co? To je jeden z favoritů. Become the Crisis. To můžete odemknout po 2 percích, myslím, že až máte. No. Shared Destiny. Ne. Transcendent Learning. Ne. Myslím, že ještě jedna věc, kterou si lidi stěžovali, že vás ta hra teďka nutí strašně využívat jako vazaly a propouštět a že ta ekonomika a ta populace, tam ty nové mechaniky jsou dost špatný v pozdější hře. Tak uvidíme, no. Ne, One Vision možná, One Vision, mně se vždycky líbí One Vision, ale málo kdy ho dávám. Eternal Vigilance, to je příliš agresivní, počkej, to není agresivní, to je naše, to je želva, to je obrána, ok. To je dobrý. Pravděpodobně dáme Voidborn. Habitability plus 20%. Habitaty mají 2 další sloty. Habitat extensions. Upgradeování habitatů. Jo, dáme. Dáme tohle. Já jsem relativně blízko k dalšímu perku.
Raz, dva, tři. Upřímně teďka nevím, jestli půjdu na krizi, jestli budu se snažit jako hrát krizi. Bylo to v plánu, ale s tím, jak se to vyvrbilo tady, nepřijde mi to jako zrovna teďka něco reálného. To je asi... Dopričicu. Trench World. To jsme měli. More findings. To už jsme měli. Research option gained. Combat training. Modern trench war. Defense army health plus 20%. Nice. Takže co máme všechno za modifikátory? My máme Spurred by the Past, což je Unity plus 5, Happiness plus 5, Ethics Attraction, Science Division plus 10, success. Research, vydržte, Exotic Gas Raffineries, výborně, Habitaty, a to tady budeme mít furt, to je dobrý, to je docela na dlouho, 20 000, teďka nebudeme, Cruiser Build Speed a Cruiser Cost, to se mi líbí, Alloy Mega Foundries, ulala, ale to je docela drahý. A... Minus 10% market fee. Sem máme 20. Jo, ona je základní 30. OK, to je hnus. Flagellating movement, 5 evasion pro naše lodě, Oracle, 10% administrative capacity. Máme envoy vlastně jeden, sakra. Drone mining plus 10%. Code breaking, to nám vyprší. Jo, vidíte, to bych měl použít nějakou operaci asi možná. Vždycky zapomínám, že to je omezený časově. Teď plus 20% obrana ta. Obrana armáda a tohle to je agenda našeho Archona. Veltasy. A ship upkeep, build speed a build cost. Volba koncilu. Co je tohle to? Jo, oni porušují galaktický zákon. To jsem tak třeba ještě taky nikdy neměl. Zatím od té doby, co je Federations, tak já nevím, kolik jsem hrál sérií, kolik jsem streamoval nebo natáčel sérií, ale neměl jsem porušení galaktického zákona. Zajímavý. To by se hodilo. Říše, které jsou porušení, které porušují ten galaktický zákon, budou mít penalizaci, nějaký sankce. Enable council veto. Galactic council members will be able to veto proposed resolutions. Takže to bude úplně k ničemu jako OSN, co? Okay. Influence plus 1 by se jí hodilo možná, ne? Já bych rád, já možná pro něco tady dám hlas a šoupnem to nahoru. Musíme tohle, support, boom. Těsně, okej, okay, tak nic. Tak šoupnem tohle, support, boom. Proto tam. Protože Palirianí porušujou galaktický zákon, tak by to na ně, by na ně byly vyhlášený sankce. Já potřebuji odemknout ty sloty, sakra. Tady nemůžeme... Byrokratické centrum. No. Tohle jsem nikdy moc nemikroval. Skill 3 scientist za 150 potřebního zboží. K čemu by bude skill... A, zkusíme, proč ne.
Psychic. Research Speed Psionic, Survey Speed. Oh, někoho vyhodíme. Je mi líto, hoši, ale někoho vás vyhodíme. Pravděpodobně vyhodíme... Myšáčku. Sorry, Myšáčku. Demon má 10, tady se respeed, to je dobrý. Já má taky 10, ten má 5%, ok. Ale Myšáčková nemá nic, ty máš jenom ten New World. Jo, necháme tě doskoumat tohle a pak uvidíme, jestli on bude mít lepší. Jestli to bude zkoumat rychleji, jestli jo, tak půjdeš na odpočinek. Jako, my můžeme válčit s nima, hle, ale nevím, jak by tohle fungovalo, protože bychom museli jet přes něčí cizí území a pak jak bychom to jako spravovali a ovládali. Jo, i to claimování je drahý, asi bude 108, no. Jako, A oni mají Continental světy, o pozor, to je zajímavé, okay. Ale jo, jak bychom to jako dělali? Hlavně já nevím, A můžu jít přes ně, no, a zautočit na ně. Enhar má s někým defenzní pakt z Belmakosa Alliance, okej. To je další problém, já když zautočím na ně, tak je velmi pravděpodobný, že tenhle mi vyhlásí válku. Vědec Litum zemřel, ten byl lodi, okej, okay. Se dá dělat. Počkej, možná nepůjdeš na odpočinek. Možná půjdeš pomáhat tady. Ve výzkumu. Musím dělat ten housing district. Tady. Trade hub? Budeme mít trojku? Platí se to? Trade hub a encourage? Proč ne? A tady asi Naval Logistics pak dáme. Tam zvedneme ještě kapacitu. OK. Chameleon Field Exposed. Oh, archeologie. OK, kamaráde, tak to si dlouho příliš neasistoval výzkumu. Pojď to excavated. Nice. Bych potřeboval další ty stanice vyupgradeovat na trošku jako obraný, ale... Science Division reports a new breakthrough. Aktuálně asi... No to není... Gene Modification Points... Tak... Deep Space Blackside, Building Slot plus 1, wow, počkej, tohle je zajímavý... Tohle je taky dobrý, tohle je dobrý, a všechno je dobrý, a tohle tady bude zatím, a ty, tohle je dobrý, Ceram Metal Infrastructure Building Slots. To je fajn, ty bláho, Faction Influence a Deep Space, a budeme doufat, že se tam objeví znova, tohle se umkne na nějaké další věci. Tak, jasně, nová loď. Někde, nebo něco někde se to. Jaký bordel. Jsem tam konstrukční loď. A máme nějaký ještě tyhle s tím mimochodem. Jo, máme nějaký tady. Relentless Pursuit. Track on map. Jo, to je tady. Oh, ale tam já se nedostanu. Tady jsou tihle šmejdi.
To je můj, aha, to já jsem objevil. Hej, on mi to určitě kolonizuje, ten šmejt. Oh no. Hej, to je moje. Takže já se tam nedostanu. Ty můžeš zastavit se. Iraněni nám zavřeli hranice, to mě fakt trápí. Insult. Já nemám co s nima dopočít, já nemám jak vyprovokovat, to je na tom to nejhorší. Smear campaign, to je mi k ničemu. Sabotáž by byla dobrá, nebo to, ale... Jo. Jako zbytečně tam dělat špionáž, i když ji jako nepotřebuju, jo, ve smyslu jakože gather information, dáme tam asset, boom, 500 to stojí a je to obtížnost normál, proč ne, získám nějaký informace o flotile, doufám, že bych mohl navýšit trochu informace. Jak jsme tady na tom s tím klejmováním, ještě to by je mohlo naštvat, co, že začneme klejmovat, boom a boom, dej to sem, moje. A potřebujeme utratit trošku toho influence. Dobrá, to by asi pro dnešek stačilo, no, hold, takhle to bude teďka. Pasivní hra, budeme čekat, co se děje. Zatímco ostatní se tady rozšiřujou, jak ty kráso, nevím kam, tohle je rozlezlý všechno, to je nechutný. My, takový malý zaprdlý tady, ještě tady postavím křižníka dalšího. Ale co se dá dělat? Rovnou dva postavíme, ať nežeru. A pak budeme muset stavit další habitaty. Tady už máme lidi, kteří neví, co mají dělat, a tyhle lidi budou dělat. Ideálně by měli dělat jídlo, ale já nemám ještě ty farmy, tady je to zamknutý, to nemůžu odemknout nějak. A jo, tak mi pojďte udělat industriál. Co se dá dělat? Tady uděláme farmu, hele, tady už je zase to, tak tady uděláme farmu. Dobrý, tak jo, pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se uvidíme zase příště a to bude na streamu. Na streamu v úterý od 19:00 se Stellaris. Špionáž. Mission accomplished. Wait, what? High economy intel, to je super, díky. Excellent, autokanony, je, to je super, děkuji. Paráda, to jsem si vždycky přál. No nic, mějte se, čau.